Já ten klad se rozbiju. Tohle je ten krabice a čas mě to bouchnu hlavu, tak se to musí rozbít. Jdeme na to. Pršta. Znovu. Proč to nerozbil? Sorry, tak znovu. Rozbil jsem to, je za ohlí, takže znovu. Já jsem vyhrál, on nevyhrál, já jsem vyhrál, já jsem vyhrál, já jsem vyhrál. Ale jo ještě, teď budu natáčet ten nějaký hororový video, budeme koukat a čekni mi, že já nevylekám. Ale nějak na něj rozbitý, ale zpátky, nebože, já to udělám znovu.